by nevadilo, ale důležitý je, co si lidi říkají při odchodu z kina. To počasí, jinak to byl fantastický úspěch. To bylo bytelný, technicky naprosto dokonalý. No v první chvíli jsem se lekla, jsem to plátno přetrhla opravdu. Ten dešť byl taky umělej. To nevím. To bylo, ale... Dědo, a jak dělali ten vítr? Stejně jsme my Češi šikovnej národ.